Soutěž Vyhrajte litografie oblíbených výtvarníků, kterou pro své čtenáře připravil zpravodajský server Litoměřisko 24 společně s galerií U brány v Úštěku, zná své vítěze. Na soutěžní otázku, kteří tři umělci budou v galerii U brány vystavovat svá díla ještě do konce roku 2011, bylo možné odpovídat od července až do 19. srpna. V Úštěcké galerii svá díla představí Světlana Žalmánková, Karel Gott a Jan Kaneza. Za dobrou odpověď bylo považováno i jméno Dana Richtera, jehož výstava nyní probíhá. Ze správných odpovědí, kterých došlo na 40, byly vylosováni výherci, kteří obdrželi díla známých umělců. Litografie Jan Werich od Ivy Hitnerové obdržela z rukou galeristy galerie U brány Libora Uhlíka Mirka Matušková z Litoměřic a litografii Pekarská věž v Úštěku od Vladimíra Šavela juniora získal Daniel Zelenka z Lovosic. Vzhledem k tomu, že správných odpovědí přišlo mnoho, rozhodla se galerie věnovat do soutěže ještě kalendář od Evy Pilarové. Ten putuje Janě Hrankové ze Štětí. Všem výhercům blahopřejeme.